Tady toto video se týká o soutěži o houbičky, dá se 500 houbiček. A já hraje Šejka, takže může dát vykřičkovat to video a koukat třeba na Google TV, na Videobladu, na Go chcete, můžete dělat co chcete. Nezjistím vás na toto video se koukat. Říká se to se chce účastnit soutěže a hraju Šejka. Takže týká se toho o 500 rub se hraje, no a takže můžete splnit. Tady to videa odběr, like a do komentářů napsat 3 houby. Nic těžkého. No a v případě, pokud máte Skype, tak se přidejte. No teda, můj Skype vám dám do popisku videa a Facebook taky. No, pokud nemáte Skype, tak se přidejte na Facebook a pokud nemáte Facebook, tak se nepřidávejte vůbec. Nevadí. No, takže nic těžkého, like. Takže tímto bych se s váma loučil a příští video ještě naučím. Zítra bude video, což je 15.12.2013, bude návod na jak stáhnout Machu 2 přes torrenty. Takže toto bych se s váma loučil a čau, se lidi.